Vítejte, mistr Jenký! Dopad je připraven na vyzvání mistra. Mistr proti Sašovi, první vyzývatel. Vešte si na zpátek pro tu svoji Hellshrine. Zabil Hex k ultimatu. Opět vítězí. Zabil Hextech Ultimate! Vešte si na zpátek pro tu svoji Hellshrine. Na zpátek natečil! Mistr pokaždé dokázal porazit svého soka zabitím. Play hard or go home.